Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Zájemci o střední vzdělání musí podat přihlášky do 1. března. Pro snazší rozhodování vám během února představíme všechny klatovské střední školy a učiliště. Na Plánické ulici nedaleko náměstí má sídlo takzvaná obchodní akademie. Její celý název je však o něco delší. Vyšší odbornou školu, obchodní akademii, střední zdravotnickou školu a jazykovou školu v Klatovech vyhledávají uchazeči se zájmem o jazyky, sport a zdravotnické obory. Na obchodní akademii si mohou vybrat sportovní nebo jazykové zaměření. Zvýšená dotace tělesné výchovy pomáhá naší škole dosahovat významných pohárových úspěchů v okresních, krajských i republikových soutěžích. Zájemcům o studium jazyků na obchodní akademii nabízíme studium 3 jazyků. Žáci se učí anglický a německý jazyk a dále si vybírají buď francouzský, ruský nebo španělský. Studium jazyků je obohaceno i o zahraniční exkurze. V rámci evropských projektů nabízíme dospělým celou řadu kurzů celoživotního vzdělávání. Maturanti u nás mohou pokračovat ve 3letém studiu na vyšší odborné škole, jak v denní, tak v kombinované formě oborů bankovnictví nebo účetnictví a daně. Cizí jazyky si zájemci všech věkových kategorií vybírají z různých kurzů na naší jazykové škole s právem státní jazykové zkoušky. A nakonec tady máme nejmenší děti ve věku od 2 do 6 let, kde ve školičce u parku máme ještě volná místa. Aktivity těchto dětí jsou také rozšířeny o výuku anglického jazyka. Pro vzdálenější uchazeče nabízíme možnost ubytování ve vlastním domově mládeže a stravování v přilehlé školní jídelně. Zde nabízíme také dietní bezlepkové stravování. V letošním roce jsou upraveny podmínky pro přijetí ke studiu. Pro přijetí jsou důležité především známky, kde dochází ke změně, kdy vždycky byl konec 8. ročníku. To v letošním roce tedy použít nemůžeme, proto pro nás budou důležité známky z půlky 8 a z půlky 9. Samozřejmě pro přijetí jsou i důležité další věci, to jsou zájmy jednak o jazykové zaměření, kde žáci mohou předkládat svoji účast v nějakých jazykových soutěžích a pro sportovní zaměření jsou důležité různé sportovní soutěže, případně členství v nějakém důležitém sportovním klubu a sportovním odvětví. Součástí školy je i střední zdravotnická, která sídlí v Kolárově ulici. V tomto školním roce se chystáme otevřít 4leté obory s maturitní zkouškou, praktická sestra, zdravotnické liceum, kosmetické služby a masér sportovní a rekondiční. Kromě oboru zdravotnické liceum je na přihlášce mít potvrzení o zdravotní způsobilosti. Dále chystáme pro starší uchazeče otevřít dálkové studium oboru praktická sestra. Pokud bude počet přihlášených menší, než můžeme přijmout žáků, tak se přijímací zkouška nebude konat. Jinak se koná přijímací zkouška centrální z matematiky a českého jazyka. Přihlášky ke studiu musí žáci odezdat do 1. března letošního roku. V případě, že budete přihlášky posílat poštou anebo do naší schránky, tyto potvrzení o přijetí vám budou zaslány na mailovou adresu. V případě, že přihlášky předáte osobně ve škole, vždy každý pracovní den v dopoledne, tak samozřejmě toto vám zasíláno nebude. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.